Do prvního roku svého života se jmenoval jinak. Jako malé miminko skončil v kojeneckém ústavu. Otud si ho vzali noví rodiče a dali mu nové jméno i příjmení. Až jako dospělý se dozvěděl, že je synem slavného otce. Naším dnešním hostem je Jiří Verich Petrášek. Jirko, vítej. Já tě zdravím, Rendo, a zdravím i posluchače. Letos je to 40 let, kdy umřel Jan Verich, tvůj otec. Kdy jsi se dozvěděl, že jsi jeho synem? No tak to je celkem už známo, nicméně rád to zopakuji. Bohužel jsem se to dozvěděl až po jeho smrti. Celé je to dáno možná tím, že mě vychovávala maminka, adoptivní. Můj otec Vladimír Petrášek, adoptivní, zemřel, když mě bylo 14 let a byli jsme s maminkou sami. No a ona mi tohle prozradila, prozradila mi to až po smrti mého biologického oceana Jana Vericha. Já ji to nemám za zlé, já si myslím, že to bylo třeba proto, že když jsme žili spolu, tak najednou bych zjistil, že mám jiného otce někde a že bych se za ním třeba rozběhl a řekl bych, mamko, já už nebudu bydlet s tebou, já mám tátu Vericha a tohle. Nikdy bych to neudělal rendo, protože jsem ji miloval, ona mi dala vzdělání, výchovu, všechno. Nicméně opravdu jsem se to dozvěděl až po tátově smrti. A ty si neměl sourozence, oni neměli žádné děti vlastně? Ne, oni neměli děti a to bylo na tom třeba to divné, víš, protože já jsem se dostal do rodiny, kde byli relativně staří rodiče, rodiče, kteří byli otec soustružník, maminka prodavačka a já inklinoval k tomu showbiznisu od malinka, jako student jsem hrál divadlo a tak dále, takže mě to bylo i divné trošičku. A víš, když žiješ v rodině adoptivní, tak to okolí ti to občas dá zbaštit malinko, jo? Naznačí ti, jako kdybys prostě byl někým jiným. Takže já jsem často o tom přemýšlel. A takže mě ani nepřekvapilo to, že jsem adoptovaný. Ale překvapilo mi vlastně, čí jsem syn. No ale jak si to přijal, když ti maminka řekla, že tvým otcem je velký český herec? Vůbec ne šokem, jak si někteří myslí, že jsem byl šokován, to nedělám frajera. Přijal jsem to s velkou pokorou, protože Verich byl Verich, nicméně mě to velmi překvapilo, protože tohle jsem nevěděl. Tušil jsem něco, jak jsem ti říkal již, ano, ale nevěděl jsem, kdo je tím otcem. Takže já jsem to přijal s takovým velkým překvapením. Říkal jsem si, no tak každý má nějakého otce, No a od té doby byl klid až do té doby zhruba před sedmi, osmi lety, kdy se to provalilo. Znovu opakuji, nepustil jsem to do světa já, když jsem to nepustil od roku 80, proč bych to dělal teď. Nicméně se to provalilo, no a od té doby prožívám takový trošku změněný život. Ty jsi v těch původních dokladech z tvého narození máš, nebo měl jsi skutečně Jan Verich? Ano, měl jsem tam Jan skutečně. Já jsem, vždycky si dělám legraci, že Jiří mi dělali že mi naši dali Jiří proto třeba, že u toho byl i Voskovec, u toho mého početí, ale nebyl samozřejmě, to je spíš legrace, kterou si dělám někdy občas. Oni chtěli asi zatím udělat lustou čáru, čili já jsem asi rok a půl byl skutečně tím Janem. A i to jméno Petrášek jsem potom dostal až po roce a půl, tedy Jiří Petrášek, rozhodnutím tzv. Lidového soudu pro Prahu Západ, se rozhodlo na základě žádosti adoptivních rodičů, abych se stal Jiřím. Když Jan Verich točil pohádku, byl jednou jeden král a některé další filmy, tak asi netušil, že někde po světě běhá jeho syn. Člověče, to jsme ti řešili s několika lidmi. Řešil jsem to se spisovatelkou Blankou Kovaříkovou, řešil jsem to s i s Ondřejem Suchým, i s Jiřím Suchým, s kterým jsem naposledy v rámci hovoru V se ocitl na jednom jevišti. Ale já mám pocit, že asi o tom nevěděl. Protože například žijící už dneska také legenda Evička Tumová, která byla poslední přítelkyní a hospodení v rodině Jana Vericha, říkala, víš, Jan si velmi, velmi přál syna. Mhm. A Kdyby o tobě věděl, asi by se zachoval jinak. Na druhou stranu jsem nedávno četl článek, že je velmi možné, protože miloval ženy, že je možné, že ještě po světě běhají nějaké jiné děti, to nevím, ale je to otázka. Takže my jsme vlastně nedořešili ani s tou skupinou lidí, kterou jsem ti jmenoval, protože ti lidé různě o tom psali, Ondřej Suchý v časopisech a tak dále, jak to vlastně mohlo být, ale nedořešili jsme to, zda o mě opravdu věděl či nevěděl. Já to říct opravdu čestně neumím. A promiň, že se zeptám, a ty víš, kdo, byl, kdo byla tvoje biologická maminka? No já to docela to tuším. Já bych řekl, že je to taková 99% jistota, protože... Je to teda ta Manon Chafour. Zase, Zase. ale já se, tomu, já se k tomu nevyjadřuji, protože všichni mě tlačí. Ano, o Manon Šafur se spekulovalo, spekuluje a bude asi spekulovat velmi mnoho, protože do té rybné ulice taťka opravdu za ní chodil. Nicméně potvrzeno na papíře nikde nemám nic pochopit, Nevím, já vždycky říkám, a ať se na mě nikdo nezlobí že za svoji matku považuji svou matku adoptivní Miluši Petráškou, byť své biologické matce nic nevyčítám. Možná byla v těžké situaci, že na tý herec, slavný herec a tak dále, byl jsem prostě odložen, ale zaplať pámbu, měl jsem štěstí na dobré rodiče, na tu adoptivní rodinu, kde jsem žil spokojeně, takže já v sobě nechovám žádnou zášť, ale mluvím-li o matce, mluvím o paní Miluši Petráškové. Uh... Potkal jsi se někdy s Jenem Verichem osobně? Ano, já jsem se s ním potkal. Teď psali v nějakých časopisech, nikdy nepotkal svého otce. Ano, nepotkal jsem ho jako otce, tu jsem možnost neměl, protože po roce 80 už nežil, ale potkali jsme se několikrát na pražské kampě, samozřejmě, kam jsem chodíval jako pražák, k to křtěný, jsem tam chodíval na procházky s rodiči a tak dále. A já říkám a opakuji vždycky jednu takovou zajímavou scénu, že jednou jsem šel sám a mistr Proti mě, já říkám, dobrý den, on odpověděl, a my jsme se ti asi po 20 krocích zastavili a otočili a dívali jsme se chvilku na sebe. Nepochopím, proč to dneška. Někdo říká, že jsem si to vymyslel, určitě, že ne, opravdu nevymyslel. Nevím, proč takový zvláštní pohled, takový zvláštní úsměv jsme na sebe hodili a zase jsme pokračovali dál. Takže takové zvláštní to bylo pro mě. Co ti proběhlo v hlavu? Pamatuješ si, když jste tohleto zažili? Neproběhlo mi hlavou nic, jenom to, že si mě mistr všiml, protože jsem nic netušil. A to bylo Já i v době, Vlastně, jsi ještě nevěděl. No že samozřejmě, jsi. že jsem nevěděl, protože říkám až po jeho smrti. Neproběhlo mi nic, akorát jsem se jednou zamyslel, když na vysoké škole ekonomické, protože, jak jistě víš, tak damu jsem studovat nesměl, to mi maminka zakázala, že herci jsou samá lehká děva, tak jsem musel studovat ekonomii na vysoké škole ekonomické, jsem inženýr ekonomie. A jednou se mě jeden pan profesor nebo docent ptal a říkal, říká, si, já vás pozoruju při přednáškách a i když mi takhle zasahujete do té výuky, vy máte ty bonmoty všelijaké a tohle a ty pohyby a někdy i ten hlas tam sklouzne, nemáte něco společného s rodinou Verichů. No já jsem tenkrát poctivě odpověděl, nemám, protože v tom roce ještě, když jsem studoval nebo v těch letech na Vysoké škole ekonomické, tak jsem zbla nic netušil. Když se objevila ta informace, že jsi tedy synem slavného otce, tak byly jisté pochybnosti a mnohé pochybnosti a řada lidí to rozporovala. S čím se se setkával? No tak já jsem se setkával víceméně s přátelskými, jako bych řekl, názory. Ano, někdo říkal, no jo, on se prohlásil s Verichovým synem, protože chce získat Verichovu vilu a tak dále. Naprostý nesmysl, že jo, vila nikdy Verichovi nepatřila, jenom tam bydlel, patřila Praze, Praze 1 celou dobu, že jo, a tak dále nebo Praze jako takové a tak dál. Taky jsem se dozvěděl prostě, že jsem mu jenom podobný a proto jsem se prohlásil a já nevím co všechno. Já se nad tím usmívám. Já si nedělám nárok na nic, na žádná autorská práva, na žádné věci. Že jo? já jsem spokojen, žiju radostně, žiju spokojeně a pokud je mým otcem Jan Verich a já si myslím, že to stoprocentně je, protože maminka by nelhala a další okolnosti kolem jsem zjišťoval a tak dále, tak tomu tak prostě je. Víš, jsou i lidé všelijací, jsou i lidé zlí, kteří ti naznačí prostě něco a tak dále. Vidím někdy, když je rozhovor v časopise, teď ty reakce některé, že jo, a tak dále. Ale mě to nemrzí prostě. My jsme holt už takový národ, někdo přeje, někdo nepřeje ale já jsem spokojený a nedělám si z toho vůbec nic. Ty takové vyloženě nepřátelské ataky jsem žádné nezažil, pouze takové ty poznámky typu ano, on chce dědit, on chce získat vilu a já nevím co všechno a tak dále. Samozřejmě, že to není pravda. Vidíš to, je to asi 8, 7, 8 let a žádnou vilu nemám. Nebyla by jistá cesta tímto pochybnostem nějaké DNA? No asi možná by taková cesta byla, proč ne, jako a tak dále. Já to k životu nepotřebuji, to není, že bych se tomu bránil, nepotřebuji k životu, ale problém spíš je v tom třeba, že se nestýkám s rodinou Jana Vericha v tom ne, smyslu, že Fanča, Zena teda, které se říká Fanča, jeho vnučka, žije ve Švýcarsku, nejsme v žádném styku, že jo, a tak dále. No tak to, ale když budu úplně upřímný, já to k životu nepotřebuju. Ale kdyby byl zájem, samozřejmě jsem připraven. Máš něco po otci? Nemyslím tím talent, ale, ale fyzického. Ano, mám, mám, mám. Mám takové dvě relikvie. Jedna je po otci a druhá není, ale je, má k němu blízko. Jednak kdysi jeho hospodyně a přítelkyně rodiny Evička Tumová toužila po krásné kabelce z hadí kůže. A samozřejmě na ní neměla. Otec už byl tenkrát nemocný, ale protože věděl, že má ona takový velký zájem, no tak samozřejmě ji vyhověl tím způsobem, že ji překvapil na Vánoce. Už nemohl, tak si zavolal taxíka, dojeli k tomu obchodu a teď si představ tam ta kabelka z té hadí kůže a on říká tomu taxikáři, tady máte peníze, jděte to koupit a Evička ji dostala. Tu kabelku po letech, už je trošku opracovaná tedy, ale je to taková relikvie. Tu kabelku po letech jsem já dostal od ní jako dárek. Existuje dokonce fotografie v knihách, že jo, jak v mé knize Kapka dožil, tak tuším, že i v knize a vařila, a taky jsem vařila u Verichu, Evičky Tumové a Pavla Mesároše Je dokonce ta fotka, jak mě předává tuhle tu kabelku. Tak to je první věc. A druhá věc je, že moje žena má šátek po Francis Ješkové. Po manželce Jaroslava Ješka, ono to s tím souvisí a tak dále. Nicméně není to přímá relikvie Verichovy rodiny, ale zajímavý předmět to je, protože je to šátek, který skutečně v Americe nosila Francis Ješková. Od té chvíle, kdy jsi se dozvěděl, čí jsi syn, začal tě otec jako Jan Verich zajímat víc filmy, divadlo, věci, které s ním souvisely? Teď tě možná překvapím, Nezačalo mě to zajímat víc, protože mě to zajímalo vždycky. Já mám spoustu knih, spoustu nahrávek, spoustu citátů všech a tak dále, takže mě Osvobozené divadlo jako celek a potažmo Jan Verich zajímalo vždycky. To je taková možná trošku náhoda, ale já si myslím, že naše generace prostě Jana Vericha žrala v uvozovkách, že jo, a měli jsme ho všichni rádi. Takže jsem měl, nepřekvapilo mi to, ale zajímat jsem se začal spíš trošku výš takový, nech to nezní bulvárně, o to jeho soukromí, jo. Mm. Teď jsem si říkal, tak kam on to vlastně chodil, kde já jsem vlastně vznikal a jak to bylo a, a bylo to v té Rybné a nebo v jiné ulici, nebo to. Protože jsem vycházel i z věty, kterou e, uvedla jednou Jana, ta věta je k dispozici, která zní přibližně takto. Otec mě často nechával v Praze na ulici a na dvě hodiny zmizel v některý do mě, jo. Takže takhle byl asi počat můj život, že jo, samozřejmě v té chvíli, takže spíše jsem se zajímalo takové, nechci říct přímo drby, ale spíš takové zázemí a jsem rád, že jsem se seznámil s lidmi, kteří mi spoustu řekli, to jsem předtím pře přece jenom nemohl, neznal jsem je, nevěděl jsem, ať už to je Ondřej Suchý, ať je to Jiří Suchý, ať je to Eva Tůmová a další, kteří přece jenom Jan Přeučil a další, kteří prostě o to a tu znali a co zase věděli, že jo. Dokonce mi o něm vyprávěl ještě Karel Gott, které to jsem ještě také stihl, než Karel zemřel, tak mě o něm vyprávěl. Takže jsem získal takové informace, které jsem předtím třeba neměl. Co tě na otci nejvíc, kromě toho, že byl geniálním hercem a glosátorem, jako baví nebo fascinuje? No, mě na něm fascinuje to, že uměl na všechno velmi rychle reagovat. To se mi líbí, mně se líbí ty jeho odpovědi, nejenom bonmoty a citáty, které v sobě nosil. Ale on uměl reagovat, že? Jo? když se podíváš na jeho rozhovory, že jo, různé a tak dále. On uměl velice rychle reagovat a to se mně na něm líbí. A pak se mi na něm líbí to, že byl to prostě klaun, byl to šašek s pozitivním, v tom dobrém slova smyslu, s pozitivním vztahem k životu, ale byl to člověk. Mně se líbí právě to, že on měl i záporné vlastnosti. On neměl jenom kladné vlastnosti. On při uměl být také i velmi protivný. Nejenom doma, ale i třeba jako šéf v divadle a tak dále. Jo? Čili měl i také svoje nálady. A tak to vím třeba od Evy, že jo, která s ním žila. Nebo s nimi v rodině a tak dále. Takže mě fascinuje jako člověk, že je normální. Že si ho ne, nemusíme nějak idealizovat. Ano, výborný herec, výborný režisér, výborný, výborný divadelní šéf a tak dále, ale byl to především člověk. A řekl bych, že to byl člověk, který eh, druhým přál. Protože u Verichu se vždycky scházela spousta lidí. Všichni se spokojeně veselili, spokojeně najedli a tak dále. A já si myslím, že měl rád lidi. a v tomhle se nelišíme. Já si myslím, že tohle mám po něm. Já lidi také mám hrozně moc rád. Říkal si, že Jan Verich byl lidsky, nebo měl některé možná nedostatky. Ta rodina ale nefungovala vždycky úplně tak skvěle, jak se zdá. Tož říkala i paní Tumová, že? Jo? Určitě ne. Určitě ne, protože Jan miloval ženy. Zde na to těžko nesla jeho manželka, pochopitelně, že jo. Jana si prošla určitým nepříjemným životním obdobím, že jo, ať už šlo o alkohol, další věci. Takže ono taky nebylo jenom veselo. Ono nakonec, když to člověk takhle vezme, tak on měl ten život zajímavý, ale neměl ho jenom o legraci. Zejména ten soukromý život byl asi zřejmě někdy velmi složitý. Když to člověk byť z povzdálí, s velkou pokorou sleduje, tak ten život asi jednoduchý nebyl, protože asi v té rodině nepanovalo absolutní souznění. Já si myslím, že jeho žena se zlečím strápila, že jo, jeho dcera leco zprožila. Prostě tak to je. Dívejme se na to normálníma očima. Spousta věcí se děje v rodinách i dneska. A já třeba si vážím těch, kteří prožívají nelehké období, ale herecky jsou stoprocentní a nedávají to najevo. Já jsem v tomhle směru obdivoval Třeba Eduko Houta, který přišel od Syna a sehrál divadelní představení. Miroslava Horníčka, který dotočil písaře v době, kdy mu umřel v Kytlicích jeho syn. Někdo říká, no jo, to je, oni ne, asi nesoucítili, tam měli takový cit To to není pravda. Prostě profesionál to sehrál, jo, udělali to, dokázali to. A já si myslím, že táta byl trošku taky takový, že se možná v soukromí let trápil, ale v divadle to určitě nebo ve filmu to nedal najevo. Řada známých osobností se známými stala třeba až po padesátce svého věku, což je v podstatě tvůj případ. Ty jsi začal jezdit besedy, hrát v televizi, dabovat a tak dále. Změnilo ti to hodně život. Změnilo mi to hodně život, ano. Já jsem dřív prožíval takový ten život inženýra ekonomie, ředitele Evropské obchodní akademie, žil jsem dlouhou dobu na Děčínsku, že jo? teď jsem se vrátil do Prahy, ale prožíval jsem život vysokoškolského pedagoga, pozor nikoli v Nadamu, ale třeba na ČVUT a tak dále. Takže jsem žil takový život trošičku neherecký, nemoderátorský, nemoderátorský, to je těžký slovo. Takže takovýhle život jsem prostě žil. A změnilo se všechno. Víš, jakmile se to prozradilo, tak začal takový ten boom rozhovorů, žádostí, prošel jsem všechny možné televizní programy, všelijaké talk show a tak dále, že pak jsem začal jezdit s těmi hovory V, jezdíme po republice, ale děláme je i v Praze, teď jsme měli krásné hovory V připravené s Davidem Suchařípou, Janou Paulovou, covid nám zabránil, věřím, že to že to do, doděláme, dohrajeme všechno, jezdím s besedou ven ze stínu a tak dále, Já to je jako one man show. Takže začal jsem něco dělat, napsal jsem knihu Kapka dožil, ta kniha se líbila hrozně Honzíkovi Přeučilovi, tak říká: Pojď, natočíme to v Českém rozhlasu jako audioknihu. Ano, život se mi změnil, život se mi pootočil vlastně a de facto jsem e, vedle ředitelování a vedle vlastně výuky na vysoké škole jsem začal dělat různá představení divadla, tohle, začal jsem hrát v různých seriálech, televizních stopy života, Modrý kot a něco. A, to, a život se mi změnil. No ale teď, teď jsem na zaslouženém odpočinku, já to klidně prozradím, já to nerad kvůli mladým dámám říkám, protože oni si potom umí spočítat, kolik mi vlastně je. Takže teď jsem na zaslouženém odpočinku a mám více času pro realizaci těchto věcí. Samozřejmě musíme počkat, až ten covid skončí. Já jsem optimista, já věřím, že za všechno bude v pořádku a tak dále. Budu se dál věnovat hovorům ve venze stínu a tak dále. No a doufám, že nic neprozradím, já nebudu prozrazovat název, ale chystá se jeden výpravný český muzikál, kde bych měl mít roli, tuším, že kata. Takže bych si měl zahrát a zaspívat v muzikálu dokonce kata. Já jsem čekal, že řekneš, že tě čeká role krále. A ty, Kata? No jo, no protože role krále, hot, ty kamarádiš se Zděnkem trošku a nikdy jste si na mě nespomněli. To nemyslím teď ve my jsme přátelé rendole, dlouhá léta spolu, že jo. Ale to, já jsem si krále zahrál, zahrál jsem si ho v televizní reklamě a tak dále, ale je to takové moje přání a opravdu, já jsem to teď říkal, na jedné rozhlasové stanici u příležitosti rozhovoru ke 40. výročí mého otce, že toho krále rozšafného s tím pupíkem, víš, takového toho klidného krále, takového král já první nebo Rudolf druhý, prostě to je jedno, ale takového toho panovníka rozšafného bych si v pohádce hrozně rád zahrál. Po ničem jiným netoužím. Žádný hamlet žádný Siráno z Beržeraku. Milovník, toho už jsem si zahrál v televizním seriálu. Protivný dědek, toho jsem si taky zahrál v televizním seriálu. Ale teď bych si chtěl zahrát krále. Třeba se dočkám, já nevím. Tak je to výzva. Tak já ti přeju, aby se ti přání a nejenom tohle splnilo. Přeju hlavně hodně zdraví, protože co víc si přát, zvlášť v současné době a ať máš pořád tolik energie, protože z tebe vyloženě střílí. Já ti moc děkuji a bych chtěl nakonec i tobě, i posluchačům, nebo kdo se na to prostě bude dívat, bych chtěl zakončit ten náš rozhovor jedním svým citátem. Úsměv nikdy netrvá věčně, ale radost v duši z něho dlouho přetrvává. A proto, přátelé, usmívejme se, buďme optimisty, já věřím, že bude dobře. Náš dnešní host, Jiří Verich Petrášek.